9. listopadu se šťastným rodičům Matuškovým narodila druhá dcera Alice. Vážila 3400 gramů a měřila 48 cm. Doma v Milovicích na ní čeká 10letá sestřička Nikolka. Malý Vašek Kůta z Jičína se narodil 14. listopadu. Vážil 3330 gramů, měřil 50 cm. Rodičům Rojšelovým z Bašnice u Hořic se 12.11. narodila holčička Kristýnka. Vážila 2930 gramů a měřila 48 cm. Adélka Eleonor Švanberková se narodila 19.11. rodičům Petře a Jaroslavovi. Adélka vážila 3450 gramů a měřila 51 cm. Rodičům Petře a Jakubovi z Jilemnice se 19. listopadu narodil chlapeček Filipek. Vážil 3770 gramů a měřil 52 cm. 21. listopadu se v jičínské porodnici také narodil Petr Bílek. Sestřička Pavlínka se těší, až se brášku odveze do nové paky. Péťa vážil 3400 gramů a měřil 50 cm. Do Slovče si rodiče Edita a Martin odvezou Jonáše Janka, který přišel na svět 21. listopadu. Jonášek měřil 52 cm a vážil 4500 gramů. Maminka Rozeta se těší z narození svého druhého syna Briana Krivduka. Chlapeček má krásné datum narození, a to 22.11.2011. Šťastní rodiče si ho odvezou do Heřmanína.